Ahoj, jmenuji se Aleš Síla a jsem promotér Czech Drift Series. Zima se nám chýlí ke konci a my jsme si pro vás připravili pro letošní sezónu 2015 super profesionální tratě, jako je Sosnová, Brno, Most a zařadili jsme do naší série i Hradec Králové. Letošní sezónu se k nám připojí nejen IDS, ale z Německa přijedou i borci z Gillespie a Poláci z Openwood. Jako jezdci se můžete registrovat na www.drifting.cz a sledovat všechny naše novinky a přihlášky. Těším se na vás, pořád buka. Zvu vás na sezónu Czech Drift Series 2015. Připravujeme pro vás tohleto drifterský náčiní. Ahoj, já jsem Martin Zakouzel, vítěz z driftu kategorie Pro. Přijďte si za náma tuhle sezónu zazávodit.